pak zjistíte, že jedu v tomhle svalu a ono to máš řešení. Nemusím se rozběhnout. Dobře udělala, dnesky hned musí potlačit, tady jsou jenom 4 svalové skoky, tam není moc času. Jo, na prodloužení, tak? Mohla z svalové skoky dřív, oni potlačí. Takhle si pěkně cvál, sedni si a víc tím koně, jenom to cítí ten cvál, podívat se ke spolku, pojít rovně, zase se posadit, ten to je v pořádku, nastupně zkrátce stopta, na prioritě mírně cvál. Výborně, bez vás souhra, hned vládáš první cvalový skok, to je, není lehký.